Hezký den, dámy a pánové, dovolte mi, abych vás přivítal na prohlídce Filozofické fakulty Masarykovy univerzity v Brně. Moje jméno je Tomáš Vajsár a stejně jako v loňském roce budu i dnes vaším průvodcem po fakultním areálu na Arna Nováka. Jak jsme vám slíbili loni, zavítáme letos do fakultního podzemí. Tak pojďme na to. Naši prohlídku zahájíme opět na fakultním nádvoří. Dovolím si tady jenom připomenout, že celý areál prošel v nedávné době rekonstrukcí podle architektonické koncepce Petra Pelčáka. Snoubí se zde tradice s moderností. Tradici zde symbolizují budovy C a A, které jsou takto protilehlé a byly zrekonstruovány v duchu své původní historické podoby. A modernost pak symetricky naznačují nové budovy B2, kombinaci s ústřední knihovnou a na protější straně potom budova D. My se nyní nacházíme na nádvoří a přímo pod námi bylo v rámci rekonstrukcí vybudováno podzemní parkoviště, kde naší prohlídku podzemí dnes zahájíme. Jak vidíte, do garáží lze se stoupit suchou nohou přímo z budov. Příjezd pro automobily je potom z ulice Gorkého, kousek od obilního trhu, tady tímto průjezdem pod budovou A. Je samozřejmě zabezpečen závorami na kartu, aby se sem nedostal nikdo, kdo zde nemá co pohledávat. Kapacita garáží je, jak vidíte, poměrně velká, je také hojně využívána. A já bych vás nyní rád upozornil takovou zajímavost. Je tady takový tajný, respektive spíš nenápadný průchod do učebny B213, do které jsme nahlíželi v rámci naší prohlídky v loni. Jde o v současné době největší posluchárnu v novém areálu, která plní funkci jakési neoficiální auly. Tehdy jsme do ní nahlíželi z vrchu. Nyní, jak vidíte, dostali jsme se přímo ke katedře, přímo sem dolů. Tak tento průchod do garáží slouží vlastně k tomu, aby bylo možné pohodlně odstěhovat tyto stoly nebo jakýkoliv jiný nábytek, cokoliv by zkrátka bylo potřeba. Garáže mi to však nekončí, můžeme se přesunout ještě o něco níž a podíváme se nyní do knihovních skladů. Můžete vidět, sklady jsou velmi rozsáhlé a aby měly co největší kapacitu, je tu použito těchto posuvných regálů. Když tedy knihovník nějakou knihu hledá, musí najít správný regál a potom je také někdy potřeba třeba docela dost síly, aby se dostal tam, kam potřebuje a knihu našel a čtenáři vyzvedl. Nyní jsme se dostali do skladu, který je ještě tak trochu speciální. Jsou tady uloženy staré tisky, které si zasluhují zvláštní péči, takže zde je udržována stálá vlhkost a teplota, aby tady knihám bylo co nejlépe. Zde jsme se již přesunuli do
suterénu ústřední knihovny do prostor, které jsou standardně přístupné studentům. Je tady zřízená relaxační zóna. Opět můžete ocenit výhody virtuální prohlídky, protože dech nemůžu popadnout pouze já a nohy bolí také pouze mě. A protože jsme se minulý rok do knihovny nepodívali, tak ještě zamíříme tady do vyšších pater, abyste viděli, jak vypadají ty studovny pro studenty. Možná si vzpomenete z minulé prohlídky, že jde o stavbu, která získala v roce 2002 cenu Grand Prix obce architektů. Vznikla podle návrhu architektů Tomáše Pilaře a Ladislava Kuby. Zvenku je spíše taková nenápadná, obložená dřevěnými lamelami, které porůstají přísavníkem. Vevnitř je v takovém industriálním stylu, kterému dominuje tento čištěný beton a hlavně to centrální výrazné schodiště. Jsou pak zřízeny studovny, včetně počítačů, výpůjční pulty a tak dále. V současné době bohužel knihovna pro studenty je uzavřena, ale čeká na to, až se brzy otevře a zase zde budou moci studovat. Se přesunuli do suterénu budovy D, kde nás čeká zlatý hřeb dnešní prohlídky, slibovaný protiatomový kryt, vybudovaný v polovině 50. let s dochovaným původním vybavením. Tak pojďme na to. Jak můžete vidět, dochovala se tady původní vzduchotechnika. Kryt sice nebyl nikdy využit, ale až do 90. let byl udržován stále funkční. Scházela se tady fakultní jednotka civilní obrany a také z těchto dob se tady ještě zachoval veškerý inventář. K dispozici bylo samozřejmě také sociální zařízení, kromě toho ale také sprcha, kterou jsme viděli už před chvílí, umyvadlo a vzduchotechnika byla připravena jak na elektrický, tak také na ruční pohon v případě, že by se elektřiny nedostávalo. V současné době je prostor krytu využíván už spíše jako sklad. Zvažovalo se možné využití pro
psychologické experimenty ve spolupráci s armádou, ale prozatím na nic takového nedošlo, takže nám tady kryt zůstává spíš jako taková kuriozita, zajímavá technická památka. Z prostoru krytu bylo možné také dostat se nouzovým východem přímo na nádvoří. Nikdo ho nepoužil už 30 let, takže se o to raději pokoušet nebudeme, ale kdybychom potřebovali, tak vstup do něho byl v těchto místech. A takto přesně bychom se dostali z krytu přímo na nádvoří, pokud bychom potřebovali. Předpokládám, že většina zaměstnanců ani studentů vůbec netuší, že denně chodí tady kolem výstupu z krytu civilní obrany, který se tady ukrývá pod budovou D. To by bylo tady z naší prohlídky všechno. Já vám děkuji za pozornost, doufám, že jste se něco zajímavého dozvěděli a doufám, že se potkáme někdy v lepších časech přímo tady na některé z našich akcí. Mějte se moc pěkně a hlavně buďte zdraví.